fits because I'll be home. Here's your shit. My house is secret at all. Teď, Petře, rychle z míst musíme zavolat gestapo. Ale kam? Učitej za chlapi do lesa, tě mě tam schovají. A hlavně musíš po cestách, aby po tobě nezůstaly stopy. Rozumíš? Rozumíš? My řekneme, že tady byli partizáni a že tě vzali s sebou. Chápeš? Ano? Nezdržuj se, běž, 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 běž. Zabil jsem Švarce. Vytáhl na mě revolver. Vy tady děláte dál a my pod předem. Pojď! Pojď! Zase někoho o něj. Vypadá to na déšť nebo na sníh. To by bylo terno. Kam jdem? Neptej se a pojď. A co máma? Na to směl myslet dřív. Jde v Mitrovicích u některého z vinařů. Musíš ho najít a všechno mu říct, aby se mohl připravit, kdyby ho chtěli vyslýchat. Ano, pane sestře. A kdyby jsme se náhodou neviděli. Ale vám přece nemůžou nic udělat. Holka, běž už radši, ať není pozdě. A běž radši zadem. Ah!
sem! Tudy, pánové. Tot. Sie kommen mit. Wisswettli, der Name nicht so. Prost. Marie, to jsou já, Suchánek. Počkejte chvíli. Co pak je? Nesu ti zprávy o Petrovi. Je v Richtiku. Říkal, aby ses nezlobila. A kde je? To ti nemůžu povědět. Pojďte kousek se mnou. Jdu na noc k Aně. Já vím, holka. Máš kříž. Ale na skvělý chlapi. Život. Jeňko, zrovna teď. Mně to nevadí. Ať to každej ví, že mám Petra ráda. Já bych mu chtěla nějak pomoct. Maminko, jdi spát. Běž. Pamatujete, co jsem povídal? Že jestli ten kluk předčasně neskončí na šibenici, ještě o něm uslyšíme. Promiňte. Teď snad už chápete, kolegové, proč jsem tak důsledně trval na odchodu Vytázka z našeho ústavu. Sedni si. Tady potom dostaneš chuť. Já bych aspoň věděl, co je s mamou. Tady tam bylo gestapo. Udělali prohlídku, ale mamu nechali. No už se to všecko sype. Dneska přijeli do Dolan celý kolony s utečencama z Polska. To říkáte jenom, abyste mě uklidnil. Suchánek ti to vzkazuje. Jo, taky tu byl ten medic z Cielny. Jsou dobří chlapi. No tak fotroj.
No, yes. Potom už třeba nebudeš mít co. No, dej se do toho. Jak to? No, nevím. Ne, to ne, pane doktore. Já mám ještě nějaké lístky. Dneska má skoro každý nouze. Nechte toho, Marie. Ale proto jsem nepřišel. Myslím, že si musíte najít nějakou práci a přijít mezi lidi. Jinak se zblázníte. To vám radím jako Mirkův kamarád. Jako doktor. Ta holka proplakala celou noc. Proč? Prostě mysleli si na sebe s Petrem Vytázkovi. Já samozřejmě nic nevím. Jako ostatní každý otec. Trochu soli, prosím. Teď nebyla ani co povídat. Byla taková dětská ta věc. Ale teď mám o ní starost. No, aby něco neprovedla. Ne, neboj se. Musíme být na ní hodní. A po válce se nám tu jen hodí. Dobrý. Mít v domě hrdinu. Výborně. Tak tady to je. Která pana či žena uvidí svého milého na marách zkrvaveného ležeti, toť dlouhý život pro něj znamená. Ten se ti vrátí na koni z Rusy a bude slavný. Uvidíš. Za to pan magister, ten se zmůže tak akorát člohnout Němcům špiritus. Byť vašičku. Ti mám jako vyprávět, co všechno dělám v odboji, jo? Kdybys věděla, v čem jedu. Tak v lihu, to jo. Vymýšlíš si, prý ho odvedli partizáni. Ale ty ho vůbec nemuseli odvádět, tak jsi byla. Ta akce byla předem naplánovaná. I ten jeho odchod k partizánům, no prostě měl za úkol Švarce zastřelit. Jak to víš, prosím tě? Ale... To by ti Petr v životě neřekl. To víš, já ti to řeknu? To by doma ujede pusa a ten váš Karlíček na nás pošle gestapo. Ani. Pepiku, ty seš sprostej. Já to tak nemyslel, Hani. Was ist denn los? Sohn. Thank you.
Co pak se ti stalo, Haníčko? No? Já už nebudu moct vůbec mezi lidi. Nikdo mi nevěří. Toho našeho Karla kluci po válce pověsí a ty se na to jen díváš, nic mu neřekneš. Ale co to povídáš? O jakém věšení? Já říkám jenom to, co slyším kolem sebe. Ale... Ani. Víš, ono je to těžký. Co je těžký? Ty posloucháš za dveřma? Ty se do toho nepleť, poslouchám jenom to, co tady donášíš. Mě zajímá, co je těžký. Mluvit s tebou je těžký. Máš nejvyšší čas, aby z toho kuratoria nechal. Teď už přestává všechna legrace. A hračičky. Po válce tě za to zavřou. A mě poženou k zodpovědnosti. Ty mě máš nejmín co vyčítat. Sám si mi dělal poskoka. Dokonce starostu. A teď na mě budeš křičet. Já ti zakazuji tento tón. Ty hadry sundáš, nebo tě vyhodím. A ty se nebojíš, co tomu řeknou moje nadřízení? Jak si můžeš nechat tati něco takového líbit? Ještě ty mě rozčiluj! Já vás vyženu všechny! Jak se vede? Co zdravíčko? Všechno v pořádku? Člověče. Kde jsi byl tak dlouho? Od začení Mirka se tu neobjevil. Musel jsem se ztratit. Bylo kolem mě chvíli nezdravo. No, neměli bychom toho na čas nechat. Právě naopak. Všechno je v nejlepším pořádku. Na nás stopy nemají. A spojení ven je normální. Z naší sítě přece nikdo nevybouch. No co, Mirek Vytásek a celé vedení Sokolské organizace? Nic jim nedokázali. Mám ověřené zprávy, snad je brzo pustí. No ale zatím je nepustili. Tak s kým to chceš dávat dohromady? Máme přeci vytvářet ilegální národní výbory. Pokud možno se všemi z odboje. Musíme se dostat ke komunistům. Ti už nic nemají. Všechno jim přece rozbili. No to bylo. To bylo nějakého zatýkání. Já myslím, že mají. Podívej. Teď se musím na nějaký čas ztratit, ale nechám ti tu spojku. Už jsi s ním dělal, Kučera, z Berňáku. Jestli máš strach z nepříjemností, tak to řekni. Jaký pak strach? Ty jsi přece nikomu nic neudělala. Ono jde spíš o to, že nemám co prodávat.
Kluka jsem taky musel vzít do krámu, když ho vyhodili z gymnázia. Aby nemusel na pracák. Ale tebe vemu. Maso scháním těžko. Kluka beru sebou a v krámě pak nikoho nemám. Jak já ti to... Márinko, o tom nebudeme mluvit. Tady ty směrnice zemského vedení kuratoria si prostudujte. Já vám je tady nechám. Dobře. Pane řídící, nevykládejte si to ve zlém, ale vy máte něco společného s mladým vodáčkem. O co vám jde? Mně o nic, ale vám jde o krk. Měli jsme počkat do večera. Někdo přijde a bude malér. Nesečkuj, večer je to nápadnější, museli bychom svítit. Teď se nemůže nic stát, herc má smutek. Nechodí ani na radnici. Ty bys měl taky jedno prase bouchnout. Ty se ho nedáš gestapákům sežrat. Voda. Víte, proč jsem vás sem pozval? Pokud je mi známo, tak vy sem zvete jenom kvůli jedné věci. Tak povídejte. Vaše matka vás nechala právně zbavit možnosti disponovat rodinným majetkem. Ano. Jinými slovy, na veselé horce už vám nepatří ani pařez a vy musíte jít pracovat do říše. No, jestli tomu správně rozumím, pane. Kurz. Rudolf Kurz. Tak já jsem totálně nasazen. Neboli total einsatz. I to vám mohu upřesnit. Pojedete do Bavorska stavět pevnosti. Ale děte. Pane Kurz, tak ono se bude bojovat v Bavorsku? Tak to tam musí. Pán Bůh s váma, mladej pane. Pán Bůh vás opatruj.
Tak se tedy mějte hezky, protože mám pocit, že až se vrátím, tak tu budou bolševici. Jeď. Procházka? Ano, to jsem já. Pojedete s námi. Prosím. Kam? Počkejte, ale já musím... Ukaž, já to dodělám. A teď já donesem všecko to maso. Vezmi si nové pytel. Všecko to dnes. Doma nesmí zostat ale kousek. No běž, běž. Tato říct, přece něco můžem dát na půdu, ne? Já tak. No. Že se to všecko zkazí. Řekl jsem, že všecko zakopu. Herbo, neodmluvej a dělej! Dobrý den, pane Papuška. No, že jdeš. Nazdár. Kde ho máte? Nahoře. Jdu pro něho, aby vám nevyžral celou hájovnu. Tak si sedni a ho přivedu. Nazdár. Petře! Pojď dolů! Nazdar, mediku! Nazdar. Já už jsem si myslel, že jste na mě zapomněli. No vidíš, já jsem ti říkal, aby jsi tam hleděl koček. Blbče. Tak, vem si věci a jdem. Jo. Jo, víš, že Matička je v Brně ve špitále? A s čím? S čím? To je tvoje dílko? Ježišmarja, já doufám, že ne. No, hele. Pane Patočka, já vám moc krát děkuju a mějte se tady hezky. No. Hlavně se vraťte ve zdraví, chlapi. Děkuji za všechno. Co dělá máma? Je v pořádku. Dělá u svitáčka v řeznictví. U svitáčka? To víš, blíží se fronta. A děda Suchánek o tátovi neříkal nic? Nikdo nic neví. Všude je strašný zmatek, bombardování. A kam vlastně jdem? To uvidíš. O, nazdar, kluci. A? Davno vás žedu. Míša? Ano, nazdar. Nazdar, pošli. Nazdár. Nazdár. Těbuch. Piotr, sude. Aha. Dobrý večer. Zdravstvuj. Tak jsme tady. Zdravstvuj, sadíš. Zdravíčko, dědo. Ty běž k rozvědčíku, čekají na tebe. Tvůj velitel je tady Míša. Petra si tady ještě chvilku necháme. Pojď sem, sedni si.
Jsi to vyved. Jak to? To, že ty Germánce ubil, to chrašo. Naskolik lidí to zdělal nešťastnými? Dva jich zabrali v gestapo. A co bude, jestli jich ubijou? Ty o tom podumal? Ale to byl fašoun. Fašoun. Jenomže ty jsi, chlapče, anarchista. Tak se nebojuje. Tady platí jedna zásada. Nevystavovat zbytečně lidi nebezpečí. Víš to, že Malka a Smutný ho sebrali? To nevím. Ну уж что поделаешь, командир. Что был, то было. Отдай его ко мне в разведку. Хороший парень, а? А ты можешь за него поручиться? Могу. Забирай. Пошли. Туда, прямо. Мишо. Что? Где это тен? В униформе, немецкая униформа. В немецкой форме? М? Это Горок. Комиссар. Политический, ага, разумеешь? Ага, разумим. Это добрый кук. Але як зивокий гвайец. Мы уж с ним порадим. Ну, я буду мусит бежать, абих се достал домой, než začнут лесаци ходить до працы. Познакомьтесь, это Петр, наш друг. Наздар. Ахой. Наздар. Это русские, бывшие пленные, из лагеря убежали. Петр. Гриша. Петр. Я сам Ёшко, с Трнавы. Петр. Тото е наш студиозо. Ондрашик. Будуци великомощный пан нотар с Прешпорку. Я сам Дюрига. Яу. Co se děje? Ale nic. Toto Jirka Štětka ze Znojma. Furt krápe. Zalení. No, bucej. No. A hele, Radečáci. Ale nazdar, Petře. Nazdar, Tondo. Zuzánka znáš, ne? Hm? Nazdar. Nazdar. Co nový u nás v Radči? Ale... Hele. Co moje stará? No, Anka z Cihelny znáš jí. Jo, znám. Na zdraví. Dík. Herr Doktor, wie viel Approcher was soll pozvat? Mezi lidi, teď kompanika. Věle natürlich věšit v síle německých waffen, ja? No. Pane doktor, vy mít mezi lidi ten autoritet und respekt. Vy musíte pro lidi udělat nějaká reč. Aby lidi verstehen, jak je situací. Pane komisaři, domnívám se, že by bylo lepší. Nic nebyt lepé. Já věděla, že by trojk vyšší. A váš syn taky. Je moc prima kluk. Nesu vzkaz od vodáčka. Ano, že jste. Pojďte, posaďte se. Ano, děkuji. A kde je vodáček teď? Nevím. Nejspíš v Brně. Ano.
Máte se pokusit jednat se starým Růžičkou z cihelny. Ten prý má nějaké spojení na komunistickou síť. Ne, ne. Vždyť je to blázen. No. Zkuste to. No, taky bychom rádi pomohli mladému Vitáskovi už kvůli tátovi. No. Třeba ho dostat k partizánům, nebo... Ale nevíme, kde je. Tak to já taky nevím. Já jsem myslel, když jste přítel jeho tety, tak... Mně se, pane doktore, jdete ptát na radu. Církev v tom žádný hřích nevidí. Učí poslouchat. Tady se musíte zeptat výhradně svého svědomí. Bůh všemohoucí řídí naše kroky. Dlouho ses tady neukázal. Naposled, když byl ještě Mirek doma. Nebylo by to moudré. A teď je? Chceme... Totiž... Chtěl bych nějak pomoct Petrovi. Petrovi jak? Hledá ho gestapo, nemůže se přece skrývat věčně. To je o tebe moc hezké, ale já o něm nevím. No nic. Půjdu. Drž se. Mám zprávy z dobrých pramenů, že se Mirek brzy vrátí. Nesete. Už bude brzy konec, co? Tak, že bychom se měli dát dohromady, táhnout za jeden pro vás. Všichni dobří Čechové. Co bylo, to bylo. A že jste přišel zrovna ke mně? Máme své zprávy. Sedněte si. Děkuju. Od koho máte ty zprávy?
Máme tady spojku. Od nadporučíka Voráčka. A víte, já se o nic nestarám. Já chci jenom žít. Těch kriminálů už mám po krk. Pijte. Nějak se necítím. Tak s Bohem. S Bohem. Večer. Co tu děláš? Čekám na tebe. Takhle v noci? Potřebuju pomoct, pozveš mě dál. Tak pojď. Mi položil nůž na krk. A co po tobě chce? Abys verboval do Wehrmachtu? To zrovna ne. Mám udělat přednášku o síle německých zbraní a o společné cestě ke společnému vítězství. A co chceš po mně? Pode mě chceš morální podporu nebo literaturu? Nedělej si legraci. Tohle je vážná věc. To věřím, zvlášť pro tebe. Právě. Nemohl bys tu přednášku udělat ty. Prosím tě, proč já? Máš větší rutinu. A přece jenom víš líp než já. Co a jak a i z toho jsou rutinu. Ne. Víš, nejsem zdravotně v pořádku. Vypne mi hlava. Nervy, víš to. Bude z toho malér, to bys přece nechtěl ani ty. A co mám teda dělat? Jo, milej zlatý, v tomhle ti neporadím. No tak budeš to muset udělat sám. No tak zkušenosti máš, třeba ze Sokola. Mělo jsi přeci starostu. No jen si vzpomeň, jak jsi řečníval, třeba na okrskový slavnosti v Dolanech. No? Jsme všichni jeden slavný Čechů rod. A nikdo nikdy nás nezdolá. Chcete, člověče, takhle pozdě v noci. Co tady dělal ten kolaborant? Kdo? No, přece Mlejnek. Nechte toho, co chcete. Přišel jsem se zeptat, jak jste pochodil u Ružičky. Jak to víte, že jsem tam byl? No, spíš jsem si to myslel. No, podezírá. Koho? Moráčka. No tak to je zlý. Takhle to dáme těžko dohromady. No, jděte už, člověče, jděte. Promiňte, že? Vážený pane komisaři, uvědomuji si závažnost okamžiku služby, o kterou jste mě požádal.
Necítím se na tak zodpovědný úkol dost připraven. Myslím, že v našem městě je řada daleko schopnějších pánů, kteří by tuto povinnost rádi splnili. Časnou povinnost rádi splnili. Doktor Karel Mlejnek. No co je? Co by bylo? Růžička tě podezírá. Komunisti určitě něco mají. To nic neznamená. A nebylo by lepší, kdyby je vybrali hned? Proč? Ty ztrácíš nervy. Ten dědek se jenom uřek. Musíme počkat. Teď ho dají pod dozor. Ale mně se zdá, že ti přestává věřit i Adamec. A mně taky moc nevěří. Neboj se. Když to jinak nepůjde, tak se dáš zatknout na oko. No a pak jako při transportu zdrhneš. A já tě dostanu k partizánům, no. Tak běž. Děkuju. A teď klid, no. Děkuju. Běž. Alzo, herr Doktor. Bitte. Etwas Neues? Ja. Oh, wie ich mit den Recht fertig, nicht wahr? Nee. Halt, pracuj na ni. Oh, pojma, pojma. Obdržel jsem předvolání na gestapo. S tím by si nelámat hlavou. To já už. Vyrychtovat. Dobrý den. Co zase chcete? Dejte mi už pokoj. Voráček vám vzkazuje, abyste to s tím cihlářem zkusil znovu. Zbláznil jste se, člověček. A promiňte. Promiňte. Myslíte, že to k něčemu bude? Já myslím, že je jenom zbytečně vystrašený. Když pochopí, že to myslíme dobře, tak... Takhle se to musí, podívej. Ha? No jo, no. Výborně. Je, dobrý den, dědo. Dobrý den. Dobrý. Vy tady lítáte jako čarodějnice na koštěti. Dobrý den. To je nějakých kilometrů. Dědo, o mámě nevíte nic?
Lomámu se nebojím. A co vy? Zkrátil jsem frontu, asi už tady zůstanu. A o tátovi taky nic? Zatím vím jenom, že žije. Dědo, já... Servus. Já mám takový problém. Je tady Honza Zuzánek, bydlí se mnou. Nech toho. Nech to bejt, on nic neví. A potom to už jich měl. Teď se jí kulatí břicho. Tanka si myslí, že je Honza mrtvej. A na takový trápení je čas až po válce. Děkuju. A tak síla nových německých zbraní, které připravuje vůdce a říšský kancléř, zastaví a vrhne zpět židovské plutokraty a bolševické hordy, které již bojují z posledních sil. Jak řekl pan říšský ministr propagandy Goebbels. A nové divize půjdou do bojů za nový pořádek světa s nadšením jako k bohoslužbám. Vůči zdar. Zase, Herr Doktor, vybed hlava. Moc krásný, moc krásný. Ja. Dobrou noc. Jak se vám to líbilo, pánové? Velice zajímavá řeč. Mm-hmm. Taková poučná a zanícená. Dobrou noc, pánové. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Co ty na to, Ferdo? Je to svíňa. Bude viset. Proboha, drž hubu. Tak co jste říkal na pana doktora? Teď to viděl, ne? Donutili ho. Možná. Byl jste u Růžičky? Byl. No? Hele, je to divný. Nikdo mi neotevřel, asi zmizel. Jak to zmizel? Zřejmě má nějaký podezření. Na koho? Poslouchej. Jak ty ses vlastně dostal k tomu Vráčkovi? Proč? Nic. Jenom tak. Normálně. Přes organizaci. Dobrou noc. Jak já půjdu zítra do školy. Tati, jak můžeš dělat takové věci? Já vám uteču. Ale Hanu, tatínek to přece dělá pro naše dobro. To ať se nechá radši zavřít. Huso. Je to dost, že jsi to sundal. Ale vždyť si mě sám říkal, abych nedělal hlouposti. Táto,
Machnel! Machnel! Schnell! Das Haus umstellen! Weg ist er! Bohem, pane řídící. Bohem. Los. Los, rauf mit dir, Alter. Nestarej se. Už naložili starostu. Vyskoč a utíkej za humna. Všechno je domluvený, budou střílet do vzduchu. Dělej. Halt! Stehen bleiben! Nicht schießen! Nicht schießen! Voráček prej jim zdrhl. Zmizel, jako když se sem slehne. Prej na něho čekali udalán partizáni. Prosím vás, kdyby se tady vzali partizáni. To nic není. V noci přilítlo ruský letadlo a odvezlo dětka Růžičkovýho do Moskvy. Prej měl sebou vašeho Petra. Dámy, nechte toho. Řeč se mluví, voda teče. Ty to znáš v Dolanech dobře, co? Jo. My jsme se dověděli, že Němci chtějí právě v Dolanech udělat povinný odvod koní. Chtějí získat zdravý koně. To my musíme zabránit. Mhm. Nazdar. Zdravo. Zdravstvíte. Dnes ráno u tebe bylo gestapo. Pak se brali Adamca a Kučery z Berňáku. V Dolanech Voráčka a starosty. Voráček s Kučerou se pokusili utíct. Kučeru zastřelili na fleku. Voráček zmiznul. Starosty a Adamca dneska popravili v Koňcových kolejích. Petře, běž a přemýšlej o těch koních Dolanech. Vzpamětaj se už, prosím tě. Víš, co je nejhorší?
Že já jsem mu nevěřil. Dokonce ani táta mu na konci nevěřil. A teď ho popravili. Já jsem myslel, že je to zbabělec. Přestaň pořád lamentovat. Ty za to nemůžeš, to všechno ta skurvená válka. Nejdřív mě odvedl mužskýho a včil ještě toto. Pojedeš? Když tam nepojedem, tak nás zašijou. Kvůli kobylám jít na poslední chvíli do koncentráka. Milunko. Matildo. Matildo. No. Matildo. Tati, tak tam nejezdí. To nejde, chlapče. Zavřeli by nás. Pojedu s tebou. Já si len kričal, ale počul jsem, že vieš aj strieľať. No. Čo? Tak zajtra ťa vyskúšame. Vy tady máte strelnici? No, peknú strelnicu. Krán udem rádci, tak aby ses posral. A pak se zastavil u mne a povídá: pozdravuj všechny, hlavně Zdenu. A až se prý vrátím, tak spolu pověsíme opici. Jen my dva. Jo. Tak proč jsi nešel s tím, ty kecálku? Pak jsem blázen. Oni to vyhrajou i bez nás. No tak dopíjet, holky, dopíjet, šup. No. Nalej mě. Zdeničko. Já jsem ti říkala, že se ti vrátí na koni a bude slavný, uvidíš. Tak na zdraví. Na zdraví. No, já půjdu. Bůh ví, co by s náma bylo. Nebýt Petra. Máš kluka, sakra.
Jenom, aby se nám Němci za něho ještě nepomstili. Tady jsem kousek. To víš, sami nemáme. Dobro. Nevypadá to dobře. Chce to operovat. Já to sám nesvedu. Co navrhuješ? Zaběhnu za dědou Suchánkem. Káci vedy nahoře v lese. Ne, to nejde, ty se nesmí hodně nosí drhnout. Tak ať tam zajde Petr. Petře. Ano? Tady nahoře na horním lese kácí Suchánek. Zajdeš za ním, ať přivede doktora Frice a primáře Jiříčku. Tak já je přivedu sám? Ne, to tě nesmí ani napadnout. Ty se nesmíš ve městě ukázat, běž. Dál. Nazdar. Nazdar. Honzo, musíš mě pomoct, musíš operovat. Teď? Nikoho tu nemám. Taky ne tady, v lese. Partizán. Dělej, má to v říše a někde v prasou, taky můžem přijít pozdě. A probáhat, co když se to někdo doví? Všichni jsme pořád jednou nohou v kriminále. Já vím, ale... Uslyši jen. Když si nedávno spravoval hercovi žlučník, jak si tolik nešpekuloval? To je těžký. To je.
Jak je? A jo. Jdi se vyspat. Stejně se nedá nic jiného dělat, než čekat. Žije? A jo. Tak běž si lehnout. Dobře, ale jenom na chvilku, kdyby něco, tak mě vzbuď. Možná do rána, ale příroda je všemocná. Dělali jsme, co jsme mohli. Děkuju. Nikdy vám to nezapomenem. Děkuju. Spasíba vám za pomoc. Dobře. Spasíba. Není za co. Jana. Kde jsi byl? U jednoho těžkého porodu. Všechno je v pořádku. Spí, Helenko. Thank you.
Seď. Já pro ní dojdu. Hlavně zachovej klid a snaž se být veselý. Nevím, jestli to dokážu. Dobrý den, dědo. Sedni si chvilku. Pozdravuji dětka Suchánku. Vím. Vaška, Horáčka. Přece cháp. Já nebrečím. Tvýho tátu udal Horáček. Je to konfident. Umřel. Что поделаешь, дорогой? Мы на войне. Но. Никогда не забывай. Пошли. Я хочу быть сам. Zapomněl jste si na sále rukavici.
Kopneš člověka do nohy a neumíš se omluvit. Ta svině. To ne! Za trest půjdeš čistit hajzly. Nepůjdu! To je sabotáž! Jdu to ohlásit na direkci. Počkej. Nakopu vás i s tou vaší direkcí. Máte syna. O klukovi nic nevím. Já jsem marot. Možná, že je u nějaký ženský. Děda Suchánek a Tonda Pačanda. A proč táta nebyl na šichtě? Má chřipku a taky už se mu nechcelo dělat, když už jsou Rusy za humnama. Vy jste chlapi, jeden lepší než druhé. Pojďme. Vašeho smrada najdeme sami a pak se těšte. Tak.
Chlapi, rychle pryč, jedu sem další. Hele, moje flaška. Pašli. Kam jdeš? To jim tady nenechám.